Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu to bude LPS typy lidi po ránu. Jdeme na to. Jako první bude ten, který se jakože hodně přepije jakože pitím, hlavně džusem a tak. Vypij to. Potřebuji na záchod. Další bude takový ten, který je závislák na prostě YouTube a tak. Tady se udělala nové video, ona to musím podívat. To je úžasný. A barva toho slizu. Jdeme na dalšího, který je takový simulant. Zlatíčko, stávej. Ihned, tata, stávej. Mami. Předposlední bude ten, který furt dělá selfiečko. Cvak, selfiečko. Selfiečka. To jsou zajímavé věci. To jsou zajímavé velké. Co? Já to nechápu, jakože taky to tak hodná. A ona se na ní tak, on se na ní tak vyprdl. Ten malý. Tohle to byl takový který furt čtenář a takový čtenářek. Asi z dnešního videa vše. Ahoj.